Košo, vítej na Kladně. Jaký byl první trénink na ČES stadionu? Trénink byl výborný, jsem spokojený. Lad ještě trošku musí dojít, ale výborně sami pracovalo dneska, takže jsem nadměru spokojený. Jaké jsou první dojmy? Tady je přece jenom úzký kluziště v rozměrech NHL. Vnímáš to třeba už trošičku? Tak přiznám se, já jsem trénoval na úplně maličkom štadioniku teraz v Trnave, takže som zvyknutý na úplne mini rozmery, takže toto mi príde momentálne ako letisko. Kdy si přijel do Kladna, už si se stačil zabydlet tady? Dostal som byt a trošku sme včera niečo vybalili a dneska budeme pokračovať. Jaká byla dovolená, kde si byl, jak si to užil? No, priznám sa, že nikde. Nemal som moc času a situácia je taká zložitejšia momentálne, takže jsme to tento rok vypustili. Ty jsi po podpisu říkal, že jsi se s Denisem Godlou nebavil, nebo třeba s Davidem Růžičkou, změnilo se to? Ptal jsi si jich třeba už na Kladno? Tak ještě ne, já s Růžou jsem byl dneska a jde s námi na lad, takže se na něho velmi těším a pokecáme. Na Slovensku tě chválili, očekávali, že půjdeš do zahraničí, třeba do extraligy. Jaký je ten důvod, jaká je motivace, že jdeš nakonec v uvozovkách jenom do první ligy? Tak niečo sa možno rysovalo aj z extraligy, ale nakoniec to padlo a som rád za šancu v Kladne a verím, že sa nejak prebojujeme spolu do tej extraligy. To by byl týmový cíl a dáváš si nejaké osobní cíle do nové sezóny? Tak ja nerád si dávam nejaké osobné ciele, nejaké čísla alebo niečo také. Ja budem rád, keď budeme vyhrávať a budeme hrať tam, kde máme a keď sa nám bude dariť a ľudia budú spokojní, tak to bude hovoriť za všetko.